Do prvního! Dane! Rychle! Dobře. Stávej. Čistej, pojď. Bez penalty. Dobrý. Janku, bacha na to, na pětku. Dobrý to je, pojď, dobrý fotbal. Pojď, zkus to! Pojď, ať se proběhnou, pojď! Dobře. Dělej, Dane! Zaber dozadu! Ano, lajnu! Daj, Dane, hraj, ano! Ten samý zákrok! Buď je to balón, nebo to balón není! Můžeme si stěžovat na to, na rozhodčí? No, nic ti to nepomůže. Co? Nic ti to nepomůže. Dobrý Zbraslav, jedem furt dál. Jdej k ní, pojedem, pojď. Mám klous. Luco. Jo, ještě se s ním domluv. A jasný. Hej, Vašku, pojď sem, aby jíš pár rona, jsme ho malinko nasrát. Jak tě nabil? Kdo začal pískat pro ty druhý? Tady ten stejně vypíchlý balón. To je stejně, vole. Posuzuje jako vypíchlý balón, nebo ne? Dobře. A hrem, pojď Zbraslav, fotbal! Pojď, jedem! První. Dane, nevadí, hraj! Čas máš, klídek. Ano, Dane, hraj! Musíš se zapřít, Dani. Hej!